Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u další recenze na další nově příchozí čínský těžký tank, tentokrát na 9. úrovni, na stroj VZ111.4, který se pravděpodobně objeví v následující aktualizaci 4.9. Pamatujte, že toto je pouze test server a tím pádem všechno, co vám nyní prezentuji, se může změnit. Je to devítka, která se nachází po stroji 110 a před strojem VZ113. Je to velmi zajímavý stroj, a je to takový hybrid, co se týče pohyblivosti a pancíře, mezi IS-8 a dělem z E75. Koukneme se hnedka na statistiky. 1750 HPček, je to na tom devátém týru, jsou stroje, které mají, myslím, i méně, pokud se nepletu, třeba M103 má tuším 1700 pouze, takže to je takový průměr. Co se týče pancíře, 120 mm ze předu, 120 z boku a 60 ze zadu. Doufám, že to je 60. Ano. Díky tomu, že máte 120 mm a máte takovýto brutálně naúhlovaný přední plát a máte tam štiku, to vlastně bude mít za důsledek, že ten přední plát takřka nebude penetrovat tady nahoře. Ten spodní plát už je trošku problém, je tam velký úhel, ale je tam pouze 60 mm. Tím pádem vás tam měli probít i například týry 6. Nicméně máme 120 mm na boku a to znamená, ano, můžeme sidescrapovat. Ovšem dávejte si pozor, jelikož máte štiku, tak při sidescrapování budete ztrácet efektivní hodnotu na této ploše, na kterou právě zoomuji, kde je ten kulomet. Tím pádem s tímto strojem bude velmi dobře využít reverní sidescrap, to znamená, že vlastně tělo otočíte dozadu a budete střílet přesně takhle. Co se týče pancíře na věži, no potom máme 230 mm ze předu, 120 z boku a pokud se nepletu 60 ze zadu. 230 mm ze předu, je to tvrdý oříšek, ten mantlet takřka nejde probít, dále kolem toho mantletu. Tam už je ta věc taková ta klasická rusko-čínsky zaoblená, takže tam to už bude taky hodně cinkat. V podstatě jediný weak spot na věži, který tento stroj má, tak je kopule, která je docela velká, ta z našeho pohledu napravo. A tím pádem, pokud budete v Haldanu, což doporučuji na tuto taktiku, nebo na taktiku s tímto strojem, tak zkuste se mrcasit sem a tam. Dál se podíváme ještě na pohyblivost, jinak se opět zmiňuju, tyhle recenze dělám velmi rychle, protože test server běží pouze pár hodin a já musím stihnout docela hodně práce, takže to jenom tak velmi zběžně prolítnu a až budou tyto stroje na živém serveru, tak vám na ně poskytnu znova pohled tak, jak opravdu jsou a bude to propracovanější, bude tam hodně replayů a tak dále. Maximální rychlost je 50 kilometrů v hodině, ten stroj je velmi pohyblivý. 702 koní výkon motoru, pokud tam máte jak engine accelerator, tak velký benzín. Stroj váží 45 tun, to znamená, že vaše power to weight ratio je kolem 15 a 16. Stroj je opravdu pohyblivý. Co se týče vlastně otáčení, 35 stupňů na korbě a 28 stupňů na věži. Ten stroj se otáčí rychleji než například jeho desítkový konkurent, což je velmi pozitivní a není tak snadné se utočit, což se 113 paradoxně je. S tou si vás prostě můžou nepřátelé utočit. Nicméně, máme tady jinak 250 metrů základní dohled, tím pádem s oběma žrádlama a s optikou se dostaneme na 282,5 metrů. Nicméně, co tento stroj dělá opravdu zajímavým na svém týru a vlastně celkově, co odlišuje tento stroj od jiných devítek, je právě kombinace toho podvozku, dá se říct, IS-8 a jeho 130 mm děla. 59-130T. Toto dělo má rate of fire 5,09 s nabijákem a s oběma žrádlama, to znamená, že nabíjete kolem 12 sekund, 246 mm penetrace na AP, což je stejná penetrace jako má S5. Máte hity, takže 320 mm, což je super, a pak 65 na hečkách. Alfa, jelikož to je 130, tak tu máme velmi, velmi krásných, a to opravdu velmi krásných, 460 na AP,
390 na AP, na ne APSR, na HEATu a pak 600 na HEčku. Co se týče přesnosti, tam je to trošku vidět, že to je trošku větší dělo. 0,362 metrů na 100 metrů. Není to nejpřesnější dělo, rozhodně to není takový dílo, jaký pak budete mít na 113, ale musíme brát v pozor, že to je 130 mm kalibr, tím pádem dáváte docela rány a kdybyste měli i sniper gun, tak by to nebylo asi úplně fair. 4,4 aim time, mám tam jak enhanced gun length drive, tak vertikální stabilizátor, abych trošku zlepil čas zaměření, který není úplně nejslavnější. Stroj má stejně jako 113 5 stupňů deprese, tím pádem nemůžete čekat nějaké brutální fighty přes pozice na depresi, nicméně pokud si najdete Haldown, třeba na mapě Himmelsdorf, kde depresi takřka nepotřebujete, bude to fakt super. Vybavení. Nabiják, abych rychleji nabíjel. Vylepšené moduly, protože tento stroj má tendenci dostávat ze předu do vany převodovku, ze zadu motor a z boku do přední části munici, takže abych toto trošku tomuto zabránil. Optika, abych dále viděl. Engine accelerator, jak jsem již zmiňoval, abych se rychleji pohyboval. Vylepšený pancíř, protože se to, myslím, fakt vyplatí vylepšit. Gunlink drive a stabík na chování děl, jak jsem zmiňoval. Toolbox, abych rychleji opravoval moduly. A pak consumable delivery system, to znamená, abych o 15%, nebo aby se mi o 15% rychleji načítali spotřební doplňky, které jsem mimochodem zvolil, obě opravy a adrenalin. Co se týče munice, krásných 40 kousků, nabízí nám to docela velkou variabilitu, 20-15-5, já si myslím, že naprosto optimální kombinace. Co se týče provizí, neboli zásob, obežrádla a velký benzín, to je to, co tam já vozím, a dále poté mám kamufláže, protože ty národnostní čínský jsou prostě fakt pěkný. Tak, pokusíme se dostat se do bitvy, doufám, že to půjde, že nás to, že nás matchmaker hodí do bitvy. Pokud to bude trvat nějakou delší dobu, tak já to střihnu a tím pádem vy vlastně vůbec neuvidíte ten čas načítání, který nás to bude házet do bitvy. Jelikož se mi po 4 minutách nepodařilo hodit do bitvy, tak alespoň vám ukážu, jaký je tento stroj na bojišti. Založíme si tady nějakou rychlou výcvikovku a ukážeme si alespoň pohyblivost tohoto stroje, jak dlouho nabíjí, jaké jeho chování, děla a tak podobně. Takže, nabíjí to kolem 12 sekund, deprese je 5 stupňů, vidíte, nebo já se asi opravím, u té devítky to bude asi 6, ale na té desítce to už je 5, to jsem si trošku spletl. Co se týče nabíjení, tím pádem 11,8 sekundy, což pro Alfu 460 je myslím naprosto dostačující, ta pohyblivost, ta maximálka tam je, ale nejste úplně nejrychlejší stroj na planetě, nebudeme si nic nalhávat. Co se týče chování děla, vidíte, že to dělo dotahuje trošku pomaleji, nicméně když dotáhne, tak je to pořád zaslušen, určitě se nejedná o nějakou KV2 nebo něco takového. Tento stroj je velmi zajímavý, já jelikož samozřejmě se orientuju i v normálním vlastně desktopovém vodku, tedy normálně pro počítač, čili on je původní verzi World of Tanks, kde je tento stroj docela zabiják na svém 9. týru. Já jsem se na tento stroj těšil možná i víc než na tu desítku. Což musím opět přehodnotit, protože po tom, co jsem hrál tu 113, jak pravděpodobně nejlepší desítkou Heavinu, pokud vyjde v tomto, nebo pokud vyjde takto dobrá i na live server, tak devítka a desítka budou opravdu brutální a tu devítku si rozhodně nechám v garáži, protože bude stát za to. Tady nyní vidíte ukázku pohyblivosti, rozptyl děla je při pohybu docela velký, což je u 130 mm děla docela pochopitelné. No a toto byla teda, není mapping, protože test server je vlastně v Rusku a já jelikož jsem v České republice, tak pingy trošku nefungují. Tak jo, takže toto teda byla VZ-111-1.4. Takže já doufám, že se vám tato stručná recenze líbila, opět opakuji, recenze jsou velmi stručné, jenom jsem vám chtěl nastínit, co vlastně za tanky přijde do dalšího patche a až tanky hitnou live server, tak poté si všechny ještě jednou důkladně zrecenzujeme, nebo minimálně ty vyšší týry. Tak jo, já doufám, že se vám toto video líbilo, pokud ano, určitě ho můžete ohodnotit lajkem, taky můžete odebírat můj kanál, aby vám neunikla další videa z mé tvorby, jako například recenze na třeba nové takovéto tanky a celkově na novinky, které přijdou
protože k ním mám velmi brzy přístup. Tak jo, já jsem Xero, moc krát děkuji za sledování, zatím se mějte moc hezky a čau.